a na tatami 2 nastupuje Lukáš Jurečka a Jan Jaurek. Připraví se David Střílka a Jakub Lodinský. Na jedničce vítězil Igor Češňák. Na jedničku nastupuje Jan Kaloubka a Nikola Holoubek. Připraví se Marek Psota a Eduard Jarno. Na trojce zvítězila Monika Jančíková na IPOM. Na trojku nastupuje Anna Nechanická a Viktorie Kuřinovská. Připraví se Martina Štuchovská a Anna Součková. Na dvojce zvítězil Jan Jaburek. Na dvojce nastoupí David Střílka a Jan Kaloubek. Připraví se Sebastian Stupárek a Štěpán Bulej.